Scházíme se v překrásných prostorách klášterního chrámu v Českých Budějovicích, abychom si připomněli, jak velký Čech, největší Čech, Karel IV. Prožíval Velikonoce, respektive jak se na velikonoční svátky připravoval. Je známo o něm, že v pašijovém týdnu, tedy v týdnu od Květné neděle do velikonočních svátků, se uzavíral tomuto světu. Uzavíral se, aby žil v rozjímání o utrpení Krista. Proč tak činil? Byl to pouhý rozmar krále? Nebo to mělo jakýsi hlubší podtext? Navázal snad Karel IV. Na svého prapředka Přemyslovce Václava II., který velice rád a často odjížděl do kláštera na Zbraslavi, kde, jak praví zbraslavský kronikář, absolvoval několik, někdy desítek bohoslužeb, které šly za sebou, a rozjímal o slovu Božím. Karel IV. Nebyl, můžeme říct si, takový liturgický nenasyta, ale to, že se chtěl izolovat od světa, je hluboce pravdivé. A dokumentuje nám to, když půjdete na výlet na hrad Karlštejn, kaple svaté Kateřiny. Tato kaple sloužila jako jakési soukromé oratorium císaře a krále Karla IV. Je zajímavé, že Karel tam nežil v úplné odloučenosti od světa. Když se podíváme do té kaple, jsou tam dva otvory. Jeden u stropu a tím otvorem se tam sunovala lampa, aby tam Karel mohl i meditovat, číst zbožné texty i ve večerních hodinách. Ale u podlahy je další otvor a historici k tomu otvoru říkají, že nesloužil k podávání potravy, ale pokud byly neodkladné vladařské záležitosti, že tudy prostrkávali pergamen, který bylo třeba, aby Karel nějakým tím husým brkem podepsal, vyřídil a zase dal zpět. Ale ten okamžik, kdy nechtěl být rušen, nebo ty okamžiky, kdy nechtěl být rušen v zbožném rozjímání, prožíval opravdu hluboce. Ale položili jsme si otázku, byl to rozmar krále? A nebo to mělo jiný náboženský podtext? Domnívám se totiž, že Karel si vzal velice k srdci tato slova z knihy moudrosti. Vládcové, k vám se obracejí má slova, abyste se naučili moudrosti a neklesli. Ti totiž, kdo svatě střeží svaté příkazy, budou uznáni za svaté. Ti, kdo jsou o nich poučeni, najdou ospravedlnění. Dál ten text hovoří o moudrosti, o tom, jak je třeba je hledat, tu moudrost. A v závěru se píše: a tak touha po moudrosti přivádí ke králování. Vládcové lidí, když se tedy těšíte z trůnu a žezel, ctěte moudrost, abyste královali na věky. Tolik úryvek z knihy knih z Písma svatého. Karla IV. Známe jako velice moudrého vladaře. A proč jej takto známe? Protože nebyl jenom, i když někdy byl, pragmatický politik, který by se rozhodoval jen podle momentální aktuální politické situace. On především hledal moudrost u Boha. On totiž velice hluboce prožíval, že je panovník z Boží vůle, že je panovník z Boží milosti. A právě v tom pašijovém týdnu rozjímal slova podobenství o hřivnách. Že tomu, komu je svěřeno hodně hřiven, od toho také bude hodně požadováno.
A on v tom pašijovém týdnu přemítal o tom, jak ty hřivny, které dostal, které mu byly svěřeny, jak ty hřivny královské moci využil. Zde skutečně využil k dobru národa, k dobru českého státu, k dobru i svému osobnímu, anebo zda někde selhal. I to byl námět jeho rozjímání. Samozřejmě, že si bral před oči krále králů, kterého nám tady v tom pašijovém týdnu rozjímání symbolizuje králov, tato trnová koruna. Karel symbolicky odkládá zlatou královskou korunu, aby mohl adorovat trnovou korunu Ježíše Krista. A spolu s Ježíšem Kristem trpícím na kříži pak spěje k velikonočním svátkům, k velikonoční radosti s Ježíšem vítězem nad smrtí, jak nám symbolizuje i tato velikonoční svíce, tento velikonoční paškál. A jaká moudrost z toho rozjímání pro nás plyne? Dovolte, abych se s vámi závěrem tohoto krátkého velikonočního zastavení podělil o některá slova Karla IV. Tak, jak je zachytil ve svém vlastním životopise. Karel svým nástupcům píše svůj životopis něco jako jakési panovnické zrcadlo, jako příručku křesťanské morálky panovníka a poukazuje i na svůj život. A můžeme říci, že přímo plodem tohoto rozjímání, pašijového rozjímání, jsou i tato slova. Varujte se špatného spolčování a špatných rad, protože se svatými budete svatí a se skaženými skažení. Neboť hřích je velice nakažlivou nemocí. Přijmejte tedy učení páně, aby se někdy nerozhněval a abyste nesešli z cesty spravedlivé až náhle vzplaného hněv. Že Karel byl člověk slabý a hříšný, že někdy podlehal hříchům a že si byl vědom hříšnosti, dokazují a své vlastní slabosti dokazují následující slova. Dopustili-te si hříchu, ať vaše duše cítí lítost nad vaším životem, dokud se neutečené prameni zbožnosti a milosrdenství. Jakoli je lidské hřešit, přece je ďábelské v hříchu setrvávat. A víte, plodem tohoto rozjímání velikonočního, můžeme říci, Karla IV. Jsou i krásná slova, napomenutí, které adresoval svým potomkům, ale adresoval vlastně i nám, Čechům. My jsme vlastně také dědici jeho odkazu. A říká nám to, co už jsme rozjímali v několika dílech otazníků českých dějin, ale stále si to připomeňme, protože to je v úzké souvislosti s velikonočními svátky, kdy si připomínáme smrt a také vítězství nad smrtí. Když budete jednou královat po mně ozdobeni korunou královskou, pomněte, že i já jsem královal před vámi a že jsem obrácen v prach a hlínu červů. Podobně upadnete i vy v nic, přecházející jako stín a jako květ polní. Co je platná urozenost anebo hojnost věcí, není-li přidáno čisté svědomí s pravou vírou a s nadějí na svaté vzkříšení. Tolik slova největšího Čecha Karla IV. Jako velikonoční poučení pro nás, pro všechny. Děkuji vám za pozornost, přátelé.